světají diabloni i grůši. V Kremlu ale vládne panika. Češi vlastní supersilné zbraně, kudy chodí, Putin naříká. Češi vlastní supersilné zbraně, kudy chodí, Putin naříká. Vybrali dva nejschopnější muže s jasným cílem zbraně vyřadit. Pak už Rusy na to nepřemůže, budou moct celý svět obsadit. Pak už Rusy na to nepřemůže, budou moct celý svět obsadit. Pozměnili jejich identitu, aby je tu nikdo nepoznal. Mise má tu nejvyšší prioritu, všechno tajně a pozor na skandál. Mise má tu nejvyšší prioritu, všechno tajně a pozor na skandál. Přímá linka Moskva-Vrbětice, jeden brunet a ten druhý blond. GRU má borce jak z učebnice, kam se na ně hrabe agent Bond. GRU má borce jak z učebnice, kam se na ně hrabe agent Bond. Vyřazují dva staré alarmy, objekt chrání už jen zrezlý plot. IMEX Group to není US Army, stará fábka a je volný vchod. IMEX Group to není US Army, stará fábka a je volný vchod. Zírají, co Češi všechno umí, strachem málem dělají do kalhot. Má to tady tak 4 megatuny, přitom je to vyřazený šrot. Má to tady tak 4 megatuny, přitom je to vyřazený šrot. Hluchý vrátný pokořalce dřímá, ani v boudě nezaštěká pes. Že tam vnikli, nikoho nezajímá, tušení má snad jen BIS. Že tam vnikli, nikoho nezajímá, tušení má snad jen BIS. Škrtli sirku a jak to pěkně fičí, v minutě už hoří celý sklad. Vladimíre, Vladimíroviči, úkol splněn, čas je na návrat. Vladimíre, Vladimíroviči, úkol splněn, čas je na návrat. Zdářila se jejich operace, každý Rus teď může v klidu spát. Jen ten dědek a pes jsou bez matráce, budou navždy Rusy proklínat. Jen ten dědek a pes jsou bez matráce, budou navždy Rusy proklínat. Mise tajná byla to však málem, ruská stopa v blátě zůstala. A Koudelka je konečně generálem, jeho slavná chvíle nastala. A Koudelka je konečně generálem, jeho slavná chvíle nastala.